posaď se tady na trůn. Růženko, ano. Dneska naše růženka slaví svoje narozeniny. Hola, hola, pojďte všichni sem. Popřejeme naši růžence k narozeninám. A poškodili gratulanti. První přišel královský myslivec. Bohce, viděli jste to? Je to ještě jednou. Už to užiju, maminky, ještě jednou. Takhle pokud, aby to všichni viděli. Tento růženku učili znát přírody. Naučili znát všechny kytičky, bylinky, taky zvířátka, ptáky a ryby. A měl tu růženku moc rád. Potom přišla chůva. Jak už to samo slovo říká, tak to byla chůva, která pomáhala mamince královně s výchovou malé růženky. Učila ji číst, psát, počítat, ale taky šít, vařit, zašívat, prát. Všechno, co má každá pořádná holka umět, ani to nemusí princezna. No a nakonec, nebo ne nakonec, potom přišla maminka, ano. Maminka, paní královna. Děcka, já vám řeknu, ať je to na zámku nebo ve mléně, maminka je vždycky jenom jedna. To je veliká pravda. A taky je pravda, že každá maminka je královna. Milá růženko, já ti přeju, abys byla zdravá a aby ses dobře učila. Ano, podej mi ručičku. Všechno dobré, miláčko. Jedna židle zůstane sucha. No a nakonec přišel sám pan tatínek, jeho veličenstvo, pan král. Všechno nejlepší, růženko. Úrodně zdravá a veselá. Tak a teď se pojďte podívat, jaké naše růženka dostala dárečky. A já vás všetky pozvu na hostinu. Račte do hodovní síně. Jedli, pili, hodovali, s růženkou se radovali, když vlastně všichni se neradovali. Tatínek a hlavně maminka, paní královna, ti měli u růženku veliký, veliký strach. Tak to vidíš, uteklo to jako voda a dneska slaví naše růženka svoje 16. narozeniny. Ano, a já mám takový strach. Ale neboj se, o všechno jsem se postaral. V celém království jsem nechal vysekat všechny trnité keře, všechny šípky, všechny růže. Všechno je pryč. Nevím, nevím. Moc se o růženku bojí. Vždy se může píchnout o cokoliv. Ale nemůže. V celém království jsem zakázal před růženkou používat jakýkoliv ostrý předmět. Nikde neuvidíš ani jehlu, ani špendlík. Dokonce i nože a nůžky jsou schované. A nakonec podaní sami budou dávat pozor. Přece mají naši růženku rádi. Tak pojď, vrátíme se zase zpátky do hodovní síně. Slavíte. Ano, naše růženka má právě dneska narozeniny. Já vím, královno, já to vím. 16. narozeniny. Ano, ale... No tak to já musím té vaší krásné růžence taky gratulovat. Všechno nejlepší, růženko! Yeah!
Když mama se vyplnila, teď se půjdu smát. A růženka netušila, co se může stát. O všechno se postaral ctihodný pan král. Jehly, nůžky, špendlíky, všechno zakázal. Zbytečně dal odstranit všechny krásné růže. Moji kletbu strašlivou nikdo nepřemůže. Usne malá růženka, to se může stát. Usne malá růženka a sní celý svět. A sní celý svět. A sní celý svět. No jo. Tak jste to viděli. Ta růženka se píchla o ten trn na té růži, usnula a sní celé království. Chcete se podívat? Ano! Ticho. Můžeme vpravo jít? To je strašné. Růženka usnula a sní celé království. Ale jednoho dne do našeho království přijel statečný mladý princ. Přijel statečný mladý princ. No, vidíš, je. A co dělá prince? Kluci, prosím vás, ať to nějak dohrajeme. Tady, no tak se nelaza pod rovnou. Nesmíš váhat, dneska je taková doba. Pozor, pozor! Celé království vítá potleskem prince ze Zlatého království. Ano, je tady. A tento princ se jmenuje... Jak se jmenuje princi? Kuba. Princ Jakub první veliký. No tak počkej, on mám teďka všenom jako nějaký Kuba, jo, ale pozor, jsme na divadle, Kuby, pojď. Každý princ přece musí mít princovský nejlepší zlatý plášť. No a k tomu, samozřejmě k tomu plášti patří také princovský baret. Holky. Co? No a... Je to marný, on neprobuje. Tak a ten princ, přece to je jasný, že to je normální princ a žádný... Tak co musí mít v ruce? Žádný mobil. Meč! Meč, správně, tady máme, podívejte se. Jak se svítí blížtí zlatý stříbrný. Tak nebyl levný, pane. 70 korun Vietnamců. Tak, princ má meč, no a potom taky víme, že princ nejezdí na motorce nebo na skateboardu, ale... Na koni! Na koni, a koně tady máme! Máme tady cvičeného vraného bělouše, sednici. Tak, princi pozor, jedeme směr Jakubské náměstí. Brrrr! Tak, ukáž, konička zaparkujeme tady v garáži. Princ Jakub přijel až k té růžové stěně a jeho vlastně, počkej, já jsem vám zapomněl říct, proč vlastně ten princ z toho Zlatého království přijel do toho našeho růžového království. On si totiž jel hledat nevěstu. A když ho jeho maminka, paní královna ve Zlatém království, vypravovala do světa, tak mu dala pusu, udělala mu křížek na čelo a řekla. Jdi, synáčku, a pamatuj si, že nejdále mluvíš se slušností a zdvořilostí. Každého pěkně pozdrav, každému pomáhej. A až najdeš nevěstu, dej jí nějakou hezkou květinku.
Možná z ní bude mít větší radost, než ze zlata nebo nějakých pokladů. To je veliká pravda. A zrovna tady u té růžové stěny si princ Jakub řekl, že právě takovou nějakou květinku by potřeboval pro tu svoji nevěstu. No a tak pro ní tu nejkrásnější růži utrhl. Princ utrhl růži, stěna se rozestoupila a princ viděl spící království. Růženka se mu tu zelíbila. No a protože byl normální zdravý chlap, jo, a taky si hledal nevěstu, no tak neváhal ani chvilku a tu růženku rovnou políbil samozřejmě. Kubo, co je to dáš? Jo! Tleskejte všichni! Princ políbil růženku, ta se probudila a sní celé království. A pan tatínek král hned pro jistotu vystrojil svatbu. Najedli se, napili a potom si na té svatbě taky všichni krásně zatancovali. Princ tancoval s růženkou, to je samozřejmě. Hajné tancoval s Kůvou, pan král tancoval s plochýma nohama a hlavně všecko to dobře dopadlo. Dobrá věc se podařila, kletba byla zrušená, růženka se probudila, svatba byla veselá. Jedli, pili, tancovali, všechno dobře dopadlo, aby jsme vám ukázali, jak se hraje divadlo. Jedli, pili, tancovali, všechno dobře dopadlo, aby jsme vám ukázali, jak se hraje divadlo. Aby jsme vám ukázali, jak se hraje divadlo. Malé herce, veliký potlesk pro představitele Písmivce. Veliký potlesk pro představitelku Kůvy. Veliký potlesk pro představitele princeze Zlatého království. Šípkové růženky. Takže si měli kamarádi, můžete hrát ty sami. Nic na tom není. Pohádek, co se znáte spoustu a herce se může stát každý z nás. Jenom přijít. To je pravda. Hlavně dětka, pamatujte si, že takhle si sami hrát, to je daleko lepší, než učit do bedny nebo do mobilu, to mi věřte. Ano, hodně krásných pohádek na divadle, ale i v životě vám přeji brněnští kamarádi. Dáša, Vojta a Jirka.